Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači, hlásíme se vám ze studia Kladno spolu s Martinem Dukátem a s Monikou Piloni, se kterou je dnešní odpolední pořad. Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme se, tímto všechny zdravím. Ano, voláme do Itálie, protože studio Itálie je v Itálii. Jasně, jako dala na pravou míru. Ano. Ano, jsme částečně v Itálii, kde dneska se slaví Den republiky, takže ano. Je to sváteční den, v Itálii se nepracuje, v Itálii se slaví, jo, a lidé se veselí, viděla jsem, že tam létají tryskáče a s různobarem, tak jako ve stylu italská vlajka, všichni prostě byli nadšený. Takové je to hezké. Já bych řekla, že Italové slaví mnohem radostněji než my tady. Zřejmě asi také mají větší důvod k oslavě. Já bych chtěl říct, že vlastně Itálie má ještě republiku, zatímco my republiku oficiálně nemáme. My jsme vlastně Česko. Že jo, to je taková ta provincie. No tak jak pro koho? Pro mě to vždycky bude Česká republika, ale máš pravdu, že se to tak jako hází tady do toho Česka, jako abychom se přiblížili, že jo, těm ostatním zemím, jako Polsko a tak dále. A mně se to nelíbí, pro mě je to vždycky Česká republika, je to mnohem důstojnější. I když je pravda, že někdy člověk, vzhledem tomu, že je to takové krátké slovo, jednodušší, jedno, takže se k tomu sklouzne. Ale vždycky to pro mě bude Česká republika. Tak Moniko, a teď já to zkrátím a dám ti slovo, protože ty nám přiblížíš, jak to teda v té Itálii dneska vypadá. No tak tyhle ty oslavy, ty se konají samozřejmě v každém městě, ale úplně ta největší, ta je vždycky v Římě, je to teda toho 2. června vždycky, a co se týče teda té oficiální velké parády, dá se říct, v tom Římě, no tak to tradičně začalo teda tím, že vlastně se položil vavřínový věnec na altár della patria, jak se to jmenuje, oltář vlastně, že jo, hlavou teda státu, že jo, tím Sergio Mattarellou, no a nad Vittoriano, vlastně tím komplexem, tam právě je ten přelet toho národního akrobatického týmu v těch stíhačkách. A samozřejmě potom se tam vykreslí vlastně ta italská trikolora, jako vypadá to teda pěkně, je to nádhera opravdu, jako myslím si, že je to jakoby opravdu zážitek, jo, jako není to jako nic nějak jakoby vedlejšího, myslím si, že každý by aspoň minimálně jednou tam u toho chtěl asi bejt, tak nějak to jsem se bavila s lidma, jinak samozřejmě těch oslav se zúčastnili nejvyšší úřady státu, teda ta premiérka, že jo, Giorgia Meloni a předsedové senátu a sněmovny, předseda senátu je to Ignazio La Russa a ten je z Fratelli d'Italia a předseda sněmovny Lorenzo Fontana, ten je z Ligy, potom tam byl ministr obrany Guido Crosetto a nejvyšší vlastně vojenské a policejní složky, prezident republiky, vlastně, jak bych to řekla, kontrolu, jako má kontrolu na tu tvarich, jo, ano, jako kontrola ty seřazené v prověrce a později se zúčastnili vojenské přehlídky na, jak by se to dalo říct, česky na císařských fórech a samozřejmě Piazza Venezia, to je jako vždycky přeplněný, tam se shromáždí opravdu hodně lidí, aby to teda mohli sledovat. No a co se týče těch určitých řečí, tak například, nebo co dělali ty nejvyšší složky, například ministr zahraničních věcí Antonio Tajani, ten tam pozdravil ty všechny velvyslance,
hned před začátkem, kteří se účastnili té vojenské přehlídky. To vlastně jsou to oslavy vlastně 77. výročí vyhlášení republiky. Tak to je hezký. Byla tam taky premiérka? No samozřejmě, byla tam premiérka a nejdřív teda samozřejmě tam řečnil Mattarella, že jo, prezident. No a co se týče Melony, tak jako tam docela lítá hodně i jako v různých novinách a zatím teda na internetu, že jo, protože to je před několika hodinama, tak ty noviny píšou, že hned nějak jako před začátkem nebo na kraji prostě vlastně té přehlídky, že tam Melony opět jako mluvila nebo řekla tam měla tam takovou řeč nebo odpovědi v tom smyslu, že nic, čemu se říká mírně zaměnit jakoby za invazi, tak tam opět začala mluvit prostě jako o Ukrajině, o Rusku. Tady jako slavíme prostě republiku a Meloni opět prostě jede všude, kde jí dají v puse mikrofon, tak začne prostě těmahle těma a řečma. A s peňáckýma. Já jsem se přesně chtěl... tak. Vyloženě prostě tam jako tam tu pozornost odváděla jako na situaci mezi Ukrajinou a Ruskem a prostě řekla tam jako... říkala tam furt ty věci okolo, no. To, co všechno známe, tu jednotu, tu svornost, že, tu Ukrajinu. No jasně, no. Jinak to by mě zajímalo, ty evropské hodnoty. Jestli teda Ukrajina taky třeba nestála u zrodu Itálie, jestli třeba tam není nějaký ten historický, že by se objevil nějaký prostě ten objev, jo, že vlastně jako tu Protože Ukrajinu, oni jsou všude, že vlastně jo. Tu Itálii, že tu republiku pomáhá spolu zakládat nějaký Ukrajinec, nebo aspoň teda nějaký ten přistěhovalec, že, z té Ukrajiny, že, který by se proslavil, aby se to vlastně de facto dneska naroubovalo na ten dnešní, že, na aktuální stav, že jo. No, tam mluvila o jednotě samozřejmě, ale furt jako prostě do toho, u jakýhokoliv novináře, kde se octne, tak do toho prostě už plete. Tak jako včera v tom Moldavsku, ne, tak tam prostě prohlašovala něco v tom smyslu, že Itálie je pro vstup Ukrajiny, Moldavska, Gruzie a západních balkánských států do Evropské unie. Jo. Takže to prostě má tenhle ten aspeňácký prostě úkol pravděpodobně a prostě to jede. Jako. Jasně, to je další provokace proti Rusku. Mimochodem, když už seš u těch západních, teda u těch balkánských států, tak Rumunsko se tady vyhradilo proti tomu, aby tak velmi jednoduše se třeba Moldávie dostala do Evropské unie. Nebudou to mít tak jednoduché tady ty státy, tak jak jim to snaží se jako mazat kolem huby, když to tak řeknu. Ano. Přesně tak, no ale jak říkám, je prostě, jsou tady oslavy republiky, tak jsem si myslela, že aspoň teda dneska budu tohoto jejího, té její prostě pohádky, kterou prostě furt jede, tak jsem si myslela, že aspoň dneska teda toho budu ušetřená, jo. Že budeme mluvit prostě o národnosti, že jo, a o prostě tady, že jo, o té Itálii a tak dále, no. Takže jako to nebylo, jinak jako já teda se musím přiznat, že se budu snažit možná příští rok, jsem si říkala, že bych se tam chtěla do toho Říma na to podívat, účastnit se, protože jako je to fakt pěkný, ale dneska jsem byla teda tady u nás v městečku, že jo, to je 18 tisíc obyvatel, ale máme moc pěkný městečko, dobře řízený, administrovaný a opravdu i tady byla velice krásná ta ceremonie, že jo, bylo tady, zvedala se vlajka, účastnilo se ho toho vlastně spousta asociací a spolků i těch alpínů, že jo, a těch různých
dalších sekcí, potom samozřejmě zástupci těch různých složek, jako jsou karabiníci a policie jako taková a další. Byly tady vlastně i z Červeného kříže a civilní ochrana a všechny tyto složky. Samozřejmě potom přišli lidé a byla tady městská vlastně kapela. To se mi teda moc líbilo, to bylo moc pěkný, opravdu tam hráli velice pěkné kousky, významné kousky, které se vyloženě hodily k tomuto kontextu a bylo to moc pěkné a milé. A bylo to takový v tom duchu právě té Itálie, jo. I ta naše starostka mluvila v tom duchu prostě té Itálie, co se děje tady, co je prostě, jo, prostě slavila se Den republiky, týhle republiky, prostě Itálie a opravdu to tak vyznělo. Takže já třeba, když bych měla v kontextu samozřejmě brát jako to, co se řeklo, tak jako musím říct, že se mi teda mnohem víc v tomhletom smyslu teda jako líbila ta oslava tady v tomto městě. Je teplo, hodně teplo, teda musím říct, tak naštěstí se to konalo, pokud možno ty řečníci byli ve stínu, nějak docela se to povedlo a i ty lidi okolo, že udělalo se to v parku kvůli tomu právě spíš pod těma stromama, než na otevřeném prostranství ty náměstí. Jasně, ale určitě je to příjemnější, samozřejmě. Zeleň, že jo, to všechno. Ano, ano. Takže to vyzní daleko, řekla bych, sympatičtěji, než prostě na tom rozpáleném náměstí. Bylo to opravdu moc pěkný. Mně se to moc líbilo, já jsem to i nahrála, takže to samozřejmě potom půjde na YouTube, bude to jako přes hodinu. Dávám to jako k dispozici, že jo, samozřejmě tomu městu a těm lidem už se mě na to ptali. Já jsem viděla, že si dávala ty příspěvky. To byly ukázky, Takže ty videa. Jenom si věděla. Proto také nás to zajímalo, že vlastně ta Itálie dneska je taková rozzářená, což je fajn. Jo, Martine, ty měli jste štěstí, že tam nebyla delegace z České republiky v čele s Petrem Pavlem, protože by tam určitě asi něco řekl, něco by tam plácl. No tak tady se řeší hlavně teďka škrty na příští rok, ale i letos, co se týká státního rozpočtu, protože se vyčerpalo už to, co se plánovalo na celý rok, tak oni už to pomalu vyčerpali, ten dluh narůstá a najednou vláda najednou zbystřila, najednou zjistila, že jaksi vyhodila mnohem víc peněz do luftu, jo, že zřejmě si, já nevím, jak se to vůbec představovali, oni teď víme, že prostě velkoryse rozhazovali peníze na všechny strany a teď jim najednou chybí. Ono totiž také hrozí od Mezinárodního měnového fondu, že řekne, hele, vy máte příliš jako rychlý růst dluhu a vy musíte škrtat a bude se škrtat ve zdravotnictví, bude se škrtat na sociálních těch úrovních, jo, sociálních oblastech a zdravotnictví, sociální oblasti, kultura, umělci, ať se nemyslejí, že prostě to teda musí být hodně angažovaný, aby byli navázaný třeba na norské fondy a nebo se musí vyloženě angažovat pro tajvansky, protože z Tajvanu sem také putují peníze, takže to bude zajímavé, jak se nám budou teďka naši umělci, naše elity, jako co budou všechno dělat, aby si udrželi svůj životní standard. No jo, ale dneska jsme slyšeli pana hodnotového Vojtka, že jo, to je ten herec, co byl dřív jako ten, že byl nějaký studijní obor, nějaký pokryvač, nebo já nevím, nebo co. A on taky tam zase něco říkal o smyslu života a že jak se prostě změnil a jak prostě je to takový ten člověk, který by
každému podá ten chleba, prostě on je vlastně teďka už jako spokojený, ale vlastně koukal jsem, že nějak jako nechce nic moc řešit okolo, to znamená tak maximálně v jakém seriálu vystoupí, aby teda měl na ty složenky, no a jestli soused teda, jestli se do sousedovi daří nebo ne, to je mu jedno. No, takže prostě se jede ta pohádka, oni prostě budou vždycky přitakávat, no a nějak, aby to dali, že jo. No, takže samozřejmě, že v celé Evropě díky situacím, které tady jsou, tak není to úplně normální. Jsou to nové zkušenosti, které lidi mají, aby se takhle adoroval některý stát a prostě se vycházel ve všem stříc pokrytecky a viděli se jenom některé oběti, některé se nevidí, tak my víme, že Západ pokrytecký je, byl a bude, ale tohle bych řekla, že už opravdu překračuje určitý hranice. Já se zeptám, Moniko, taky máte všude vyvěšený žluto-modrý vlajky? No tak úplně jako tady v České republice ne, to ne, naštěstí ne. Naopak dneska tady vlajou opravdu městská vlajka, můžou tady v Itálii jsou po takový ty kontrády, když tady mají takový ty tradiční jakoby klání, že jo, jako hry prostě z toho středověku, takže ty ulice si to tak jako techávají ty barevný fábory docela dlouho, že jo, tak jako to tady může vlát, ale vlajou tady, no samozřejmě modrý hadr vlaje, že jo, ale na institucionálních budovách, ale tam pak vlaje ještě krajská vlajka benátská tady u nás, že jo, s tím lvem svatýho Marka a samozřejmě teď všude možně Itálie, dokonce i z toho vlastně z výboru, z městského výboru, tam na stránkách byl apel, aby na dnešek co nejvíc lidí si vyvěsilo svoji italskou vlajku, národní vlajku, prostě, aby to opravdu byla italská. Hezký. Italská nálada. A nebudete tam náhodou tím pádem proruští trolové? Když budete mít vyvěšeny svoje vlajky, italský vlajky, jo, symbol státu. Tady totiž se tak pohlíží na vlastence, kteří si vemou vlajku, naši státní vlajku krásnou, tak se na ně pohlíží jako na proruské troly. Jo, je to podivné, je to prostě takové jako skoro jako špatné, že si to někdo dovolí si třeba dát na auto českou vlaječku, no. To jako pak s podivem tam chodí taková různá individua a pokyvují hlavami, jak je to možné, jo, takže my tady máme takové euroobčany, což teda v Itálii asi jsou taky, ale přece jenom ten národní, takový bych řekla, to národovectví je v té Itálii daleko více v kramflecích, přitom rozvinutá demokracie, dlouholetá demokracie, tak vyspěla. Takže vidíš ten fanatismus a to šílenství, který v konfrontaci s tím, jak to vypadá u vás a jak to vypadá tady, tak člověku nic jiného nenapadne, než že takhle šíleně se chovat protinárodně, proti vlastně symbolům svého státu, to je možné snad akorát tady u nás. No tak hej, je pravda, že tak společnost je tady vychovávaná k tomu, že vlastně nejlepší je vždycky vlastně odrbávat toho druhého a teďka je potřeba naložit těm důchodcům tak. A tak dále. A to bude, a to všechno dále, teď jo. O tom se znova zase jedná. Ale já bych se vrátila k Giorgia Meloni, já jsem se ptala, jestli byla na té slavnosti a teď jsme to potvrdila. Ano. Proč jsem se ptala? Protože ona byla den předtím v Moldavsku, v Moldávii, a byli tam ještě další představitelé státu. Moniko, ty víš o tom, co ona tam dojednávala? Tady totiž se moc těch zpráv o tom jaksi nešířilo.
Ne, ona tam prostě, to, co vím, tak jako ona tam a to, co se teda psalo i tady, tak ona jako, a já jsem viděla teda to, co ona odpovídala, když odcházela v tom svým růžovém nějakým, co měla na sobě, tak když jakoby odcházela z nějakého toho focení tam nějak, tak odpovídala novinářům, tak to jsem si poslechla, no a tam, jako co vím z novin, tak teda jako všude je napsáno, že ona se vyloženě jakoby vyjádřila k otevřenosti, jako právě, jak jsem říkala, že jo, k těm, ke vstupu do Evropské unie, právě ty Ukrajiny, Moldavska, Gruzie a těch západních balkánských států a samozřejmě ona všude mluví o tom jakoby spojenectví a všemu možnému a nakonec to vždycky řekne, že nikdo vždycky to ukončí tak, jako že nikdo sám nic nezmůže a tak dále. Takže jako neměla jsem úplně jakoby nějak čas sledovat vyložení slovo od slova, jako co se týkalo včerejška, ale jako podívala jsem se rychle jako na ty její přímo odpovědi, takže jako nad těm novinářům a toto bylo napsané, to jsem shlédla. Každopádně, co se týče vlastně toho dnešního ceremoniálu, o tom jsme mluvili, tak i tam jako okamžitě začala vlastně odpovídat a mluvit a plet do toho teda tu Ukrajinu a Rusko agresora, že jo, a tak dále, jo, takže... No Moniko, Meloni má nakročeno, že bude po celé to období pětileté premiérkou, ta si to takhle ošetřuje a zřejmě se jí to líbí, takže tam chce vydržet co nejdéle. Jo, ten její styl jednání o tom svědčí. Tak určitě víme moc dobře, že jo, jako mluvili jsme o tom mnohokrát, já jsem to říkala dokonce už i před několika lety, že je to trošku s ní jinak, než by se jakoby zdálo úplně, že tam opravdu u ní převládá ten hypermega ultra atlantismus, ta Amerika a to NATO, a to je pro ní maximální záležitost a ona opravdu prohlásila to sama, nechce být v žádném případě slabým článkem NATO, takže ona samozřejmě tady je ještě i ta agenda aspenácká, že jo, která teda je, kterou teda jako Chile plní, tak jasně. Tady to máme. No ale zase na druhou stranu, ono je to těžký, jo, protože to je prostě nebyla jiná alternativa než ta středopravice, bohužel, jo, jako nic jiného tady nebylo a ona prostě dostala ty protestní hlasy, takže je tady ta středopravice u té vlády, ona dostala těch hlasů nejvíc, tak prostě je tou premiérkou, takhle to v té středopravicové koalici, která je utvořena už od roku 2016, se na tom vlastně dohodli, že to takhle bude na volby a prostě tam je řečeno, kdo má nejvíc, jako, tak ten je ten premiér, že jo, ona měla nejvíc, tak prostě je tou premiérkou, ale doufejme, že teda tam bude nějakým způsobem fungovat opravdu ta spolupráce, samozřejmě se tvrdí, že jo, i když to asi není úplně tak jednoduchý, protože tím, jak ona má více hlasů, takže si myslí, jako, že bude rozhodovat tak nějak co nejvíc sama, že jo, o všem. Mm-hmm, ano. Ale jako to taky nejde, takže jako alternativa není jiná. Jsou tady jiná témata, které například jsou úspěšný zase, co se týče téhle vlády. Jo, když teda se nebudeme dívat na tu zahraniční politiku, ta je pro mě, ta je katastrofální podle mě, jako teda, nebo aspoň teda z té její strany, jo, ty apelace a tohleto, ale jsou tady jako jiné věci jako národního zájmu. V některých věcích se samozřejmě setkávají jakoby se stejnými názory naprosto, což je samozřejmě třeba ta kultura a tradice, jako na osobě tvrdí, nebo že je vlastně, jo, ona je vlastně ta konzerva, že jo, jak tvrdí konzervativec, jo, tak ano. Jako, že teda
co se týče těch různých věcí, které se řeší z toho, na tomto tématě, tak jako tam vlastně se dostávají konečně dlouholeté boje ligy, která už prostě leta letoucí bojuje, aby se něco prosadilo, tak ona samozřejmě teď, když je jsou v té vládě a ona má nejvíc, jo, tak samozřejmě ty témata té ligy, jako, tak jak jako, jsem to vždycky tvrdila, že ona vždycky přebírala a jenom je jako jinak jako posunula, že jo, zakřičela, jo, a tak dále, tak se prostě, takže se to koná. Například, když si budeme, můžeme si připomenout to téma toho mateřství, náhradního mateřství, ta maternita, surogáta, nebo surogační mateřství, tak to jako je v Itálii zakázaný, že jo, to jako prostě přesto vlak nejede. A teď dokonce se právě jednalo a komise, že jo, protože samozřejmě středopravice má majoritu, takže si stejně jakoby prosadí, že jo, tyhle ty věci. A tam jako bylo daný OK od komise, bude to jakoby, bude to na stole asi 19. června a jako prohlašuje se tady to surogační mateřství za univerzální jakoby, jako celosvětový jako delikt, jo, ale samozřejmě to bude platit pro Italii. Jo, to znamená, že Ital, když pojede prostě a bude to dělat někde v zahraničí, tak tady bude stíhaný, jo. Jo, takže jako tady se chce tímto způsobem nějakým jako předejít právě těm kšeftům s dělohama, že jo. Ano. A vůbec všeho toho biznisu okolo toho nakonec jako je to kšeft pro bohatý a ano. Jasně, jo, jako to prostě. No, tak takže to tam nás... se to. No, to u nás takže... to kvete. U no. nás, na rozdíl od Itálie, tady prostě se dějí takové věci, že vlastně se tomu napomáhá. Stát nemá žádné páky na to, aby to, že se tady v Praze, že sem jezdí porodit Ukrajinky a de facto jsou to ty náhradní matky, že prodávají svoje děti, neví se pořádně komu, tak náš stát si s tím neumí poradit. Je to něco šíleného, a ne, já bych řekla, že to je banda nepříčetných idiotů, který můžou takovéhle zvrhlosti tady povolovat. No, restrikce se dají na vlastence a tak dále, to všechno jako jde, na to jsou páky, ale na takovéhle věci, takovéhle, řekla bych, nelidské věci, protože to jako není, to tady se obchoduje se s dětským masem, doslova a do písmene. Je to něco otřesného, tak tady prostě to kvete. A jak jsem se dočetla, tak zatím na to nejsou páky, aby se tomu zamezilo. Takže je jasné, že tento obchod se přesunul z Kyjeva sem do Prahy a tady jsou to prostě, tady z toho mají kšefty. Ano. Strašné. A nejen to, že jo, tady prostě těch zvrhostí je daleko víc, teď se hlasuje pro manželství pro všechny a adopce stejnopohlavních párů. A já když slyším ty poslankyně, které o tom rozhodují, jejich názory, jako naivně, oni si zvednou jenom ruku, oni neznesou zodpovědnost za osudy dětí, tak to mě jímá hrůza, protože ta povrchnost, ta bezcitnost, tupost a sobectví, které tady kvete, to patří do lochu tady ty lidi a ne do poslanecký sněmovny. Co do lochu? Do lochu nebo do blázince? No, to je přesně ono. Ty jsi to řekla přesně. Neví se komu. A kdo na to má a kdo na to má samozřejmě, tak to jsou, že jo, lidi, kteří jsou hodně bohatý, že jo,
A nebo potom jsou mezi ně, můžou být mezi nimi samozřejmě i lidi s různýma deviacema, protože tady nevíme přesně, komu se to dává. A tady tím pádem padá naprosto úplně vniveč veškerý zákon, teda, který má být, nebo který je, co se týče adopce dětí normálně, kde teda si prověřují prostě ty rodiny a dlouhodobě a nevím, co všechno. A teď ten systém ty děti ani nepouští hned, že jo, takže ty páry kolikrát už jsou nešťastný, že jo, po ty, který jsou samozřejmě slušní a mají všechny ty prověrky. A tady se takhle prostě dá komukoliv prostě děťátko a hlavně, když jsou peníze, že jo, o nic jiného tam přece nejde. Ano, přesně tak. Je to nelidský, jsi říkala, je to naprosto nelidský a to jako ta společnost se říkala, uvrhává do nějakého stavu, které je snad na bázi pohanství, nic jiného pohanství. To jako my se řítíme do Sodomie, jak dopadla Sodoma Gomora, víme. A nic nás v takovéhle společnosti lepšího nečeká, ale co vůbec, když se podíváme z globálu, tak vlastně tady dochází k destrukci fungujícího státu. A to je teda něco děsného. Já jenom musím říct jenom jednu věc. To si samozřejmě prosazují ty lobbystické skupiny, na kterým dá slechu prostě naše vláda a premiér Fiala. Teď on říká, že když tady bude nějaká velká lobbystická skupina, takže prostě, která bude mít ty správné kontakty, tak si může prosazovat, co chce. Jo, a hlavně, že teda paní Jilková v tom pořadu říká, že v těch heterosexuálních rodinách dochází až ke zločinům. A to je zajímavé, že v těch ostatních takzvaných novorodinách k tomu nedochází. Jo. Tak jako to bych chtěl vidět, tak já si myslím, že tohle se vůbec nesleduje a nechává se to tak jako nějak tak plynout a když je potom nějaký následek, tak se řekne, no ale ono to nebylo tím, že se hádali nebo že tomu dítěti ubližovali, ono to bylo něco jiného a takhle se to de facto takhle zabalí, protože když toho nebudou nějaký mraky, tak prostě si toho nikdo nevšimne, v novinách to nevyjde, na televizi Nova, na Seznamu to není, no tak prostě je to všechno v pořádku, že jo? Určitě, no. Je to teda věc, já teda jsem slyšela zrovna dneska, když jsem tam stála opodál a čekala jsem na zahájení té ceremonie dnešní, tak vlastně hned vedle toho náměstí je dům, že jo, velký obrovský kostel, dům. A tamtud právě vyšlo hodně lidí, čekalo se právě, ta hodina byla a poté, potom, co skončí nějaká tam vše, že jo. Takže tam se lidi tak nějak mezi sebou bavili a co jsem stála u jedné lavičky, tak tam byl hlouček důchodců a ty se bavili o tom, jak právě mluvili ty řádové sestry, o tom jako o fluiditě, jo, takže někteří vůbec nerozuměli, co to znamená, tak ty druhý, co se to nějakým způsobem asi nastudovali, tak jim vysvětlovali, co to vlastně je, že svět je čím dál tím víc fluidní a všechno, co je fluidní, tak to je na hlavu a mělo by být zavřený v blázinci. Takhle to tam ty důchodci vysvětlovali té druhé půlce těch dalších důchodců, co když teda jako tak svorně vyšli z kostela. Ano. No a teďko musím teda říct, jako, že ty, kteří to vysvětlovali, tak ty byli správně zapálený. A ty hned tam teda vysvětlovali těm druhým, ať jako nezavírají před tím oči, že je to nebezpečný, ať si dávají pozor na vnuky. A vůbec ať kouknou i na děti, že jo, protože i když jsou dospělí, tak jako Bůh ví, jaký lákadla kde a firmy a všechno, jako aby se nedostali na cestí a takovýhle věci, jo. Takže jako musím říct teda, že tady jsem na vlastní oči viděla, že dokonce i nějaká třeba z hloučku nějakých 7
důchodců, tak jsem tam viděla opravdu ty tři takový hodně informovaný, který tam vlastně vysvětlili tyhle ty věci tomu ostatním, těm ostatním, který tam jenom stáli s vytřeštěnýma očima a jenom tak prostě koukali, jako co, že se to děje. No potom teda, když už tam začal pán vysvětlovat o těch různých jakoby přímo praktikách, kde se cítí někdo jako třeba hodinu chlapem a pak půl hodiny ženskou, než mu to zase znova v hlavě přeskočí. No tak to už jsem potom odcházela, protože už jsem viděla, že se řadili jako na natáčení, jo, ale teda docela jsem byla překvapená. Musím říct, že to bylo poprvé, co jsem vlastně u nás takhle viděla takovou, tak jako vyloženě zaujatý rozhovor na toto téma mezi lidma, kterým bylo někde okolo těch 80 let, jo, jako. Takže vidím, že teda i tito lidé, někteří nezůstávají jakoby v nevědění. A bohužel naproti teda mnoha masám lidí, kteří jsou v produktivním věku, kteří si prostě vůbec o nic třeba nemají zájem si vůbec něco jakoby vysledovat nebo řešit a nebo jenom prostě, aby věděli, že něco takového je, jo. Takže jako klobouk dolů teda musím říct. No já bych jenom ještě řekla, co vlastně ten fluid, co to vlastně, to je roztok obsahující tuk, proto klouzavý, protože tam jsou smíšené jinak látky, které jinak se smíchat nedají, nejsou kompatibilní, takže je tam použitý většinou nějaký emulgátor, jo, tak jako pro dokreslení, abyste věděli, co je to tedy fluid. Je to roztok obsahující tuk. Proto se to klouže, jo? Jo, takže tady máme ty klouzavý pohlaví, fluidní gender, takže jako člověk by chtěl říct jako fuj, že jo, když teda když tam toto no prostě je to šílený, no. Nahledě na to, že teda, když už jsem na tohleto narazila, tak tady řešili taky dvě maminky právě, taky si někde přečetli něco z Ameriky, to snad bylo, nějaký články, jak tam do školky chodili právě ty různý transvestiti a takový ty různý tyhle ty, tak to tam taky jako před školou, když chodím, tak já chodím jakoby před školou a tady je před jednou školou jakoby takovej, jak bych to řekla, takový jakoby kroužek jako po škole, jo, teďko v létě, takže tam se nějak prostě scházeli a děti, že jo, a no a tam právě taky řešili tohleto, jako tak jsem viděla taky, jako že už jako na to začínají možná trošku ty tykadýlka, jako že jo, že začínají na to ty lidi reagovat, musím říct, mnohem více než loni. Loni, když jsem procházela ulicema, tak jsem se vesměs nikdy na nikoho v takovýchto debatách, vlastně jsem na nikoho nenarážela a tady musím říct, že čím dál častěji, teda ano, a asi zřejmě to bude dobře i právě tím ražením té tradiční a prorodinné prostě středopravicové politiky. To je hodnot, protože tato vlastně středopravicová vláda jako o tom hodně mluví, čím dál tím víc se to dostává do éteru, protože samozřejmě, když nejsou v opozici, tak jako sem tam se musí, teda tak sem tam se samozřejmě něco dostane ven víc než teda předtím, že jo. Jo, to prostě ty opozice nemá šanci na nějaký média a takovýhle, takže přece jenom i toto těm lidem zřejmě přináší i větší osvětu, takže z této strany jako zase tato vláda dobře. Je potřeba veřejné diskuze, to rozhodně,
protože pakliže se něco piklí, tak jako se to piklí tady, že a neinformuje se, že se podíváš na takové ty nejvíc čtené portály, jako je Seznam a tak dále, tak tam se skutečně nic podstatného člověk nedozví. Jo, dozví se to, kdo jaký má prsa, kde se nechal operovat se a tak dále, jaký má zadeček, jo. Pak pár lží, nějakých výmyslů, vůbec bez faktů, kterým můžeš a nemusíš věřit, a většinou ani nesmíš, protože to jsou nesmysly. Takže taková informovanost, skutečně ty lidé se nic nedozvědí. Takže ano, je potřeba diskuze, je potřeba o tom hodně mluvit, je potřeba i ukazovat, a tohle třeba je trestné, jsem se dozvěděla v Anglii, že se nesmí vysvětlovat dětem, že to není v pořádku, aby se nechávali přeoperovat a tak dále, že je to tam přímo trestné, to takhle jako ty děti od toho odrazovat. Jo, takže to je ten globalismus, to je prostě ta zvrhlost, která se tady šíří po celém světě z několika hnízd a bohužel teda u nás té osvěty taky není moc, díky neziskovkám, neziskovému sektoru, který tady dělá tu nepolitickou politiku, tak jak si to přál Václav Havel, který o tom mluvil, že to je vlastně jako naše budoucnost, no, tak vidíme, jaká budoucnost to je, takže ty neziskovky tady opravdu na školách, jeden svět na školách, to je přesně ono, jo, oni totiž šíří politiku. Místo osvěty, skutečné osvěty, tak šíří zvrácenou ideologii. Hmm. A takže já se vrátím k tomu, ano, je to v pořádku, že se o tom mluví a ty výsledky se samozřejmě projeví, že jo, ti lidé vlastně se o to budou víc zajímat a vědí, že o tom mohou diskutovat a chtějí se něco dozvědět. A to je velmi dobře. Moniko, ještě jsme dneska ani se nedostali k rouškování, když tam máte teda ty oslavy, co lidé chodí bez roušek, nebo tam jsou ještě stále tady ty zarputilí rouškaři? No tak co se týče těch oslav dnešních, tak aleluja, musím říct, že jsem si nevšimla ani jedné roušky, jo. Jinak samozřejmě, no jako to jsem jako nechápala sama, jako to jsem z toho byla, ono bylo teda hodně velký horko, jo, ano. Musím říct, ale nicméně jako rouškaře jsem tam neviděla, ale potkávám je ještě, ano. Sice méně, stále méně, ale potkávám. A lidi jsou na ně tak strašně moc zvyklí, jak oni vlastně tady v Itálii jsou ty roušky a ty dokonce ty respirátory někde v některých odděleních v nemocnicích povinný. A i třeba k doktorovi na kontrolu, když se jde, tak se musí mít rouška automaticky. Tak já bydlím kousíček od jednoho centra, kde se dělají různé vyšetření, jako diagnostické vyšetření, takže jsou tam ty přístroje a jezdí tam lidi i zdaleka. A samozřejmě oni tam už jako z toho auta jdou, prostě hned si nasazujou tu roušku, přicházejí. A teď já je vidím, jak oni jsou tak strašně už navyklí na ty roušky, že oni už vylejzají v těch rouškách a vůbec je nesundají. Jo? A normálně zasednou do auta a jedou. Jo? Opravdu jako jak na vycvičený opice, když tomu tak řeknu, jo, opravdu už tak automatický gesto udělali, vycvičili u těch lidí, že si to a někdo se zatím i se schovává, jakoby, přesně, no, tak. Jako to psychicky vyloženě, jako. Takže to jsou tady, mám tady přímo několik jako lidí, který osobně znám, který opravdu mají tu psychózu jako takovou. Jsou lidi, kteří vůbec nechtějí vycházet ven. To je případ manželky jednoho pána, tady co znám, starší paní to je, která nechce chodit už ani na nákupy. Vyleze jenom na dvorek a
na balkon, aby něco nechytila, jo, víte, ono jako před tím dvorkem jako ten virus zabrzdí, ano, že jo, a dál prostě, dál jako přes ten plot jako nepřeskočí. To je jo. Ono. Jo, takže jako je to opravdu ty psychické stavy různého typu, opravdu u někoho přetrvávají. A bohužel, co jsem se dozvěděla i od jedné paní učitelky, je i několik dětí, měla i několik dětí ve třídě, které si pak už odmítali tu roušku prostě dát dolů, jo, ano. Když už nemuseli, takže... Ano, na to já jsem se tě chtěla zeptat právě, a to je super, že o tom mluvíš, jak vlastně se to podepsalo na dětech, a to je to, teďka vlastně o tom mluvíš, to je strašné. Podepsalo se to na dětech, protože ty děti vlastně, my jsme o tom mluvili, Soňo, pamatuješ, před těma Vánocema, tenkrát, kdy prostě tady hrozil ten šílenec a ještě k tomu tady udělali ty písničky předvánoční, to zpívající trio virologů a takhle s těm dětem prostě do hlavy natloukli, že když nebudou mít tu roušku, takže prostě její babička a dědeček umřou, jo, no tak jako šílený. Šílený, takže prostě samozřejmě u takového malého dítěte to zanechává strašnou stopu. Samozřejmě. Vyděšení. A jako byl tady kluk normálně taky už, já nevím, 11letý možná a taky někdo mu řekl, to jsem toho taky byla, dej si to dolů, prosím tě, už tam v kavárně jsem byla, že venku na zahrádce na kávě. No a ten to měl, nikdo to neměl, tak už mu řekli prostě to, jeho, byli tam mezi skupinkou přátel, že jo, děti a pár rodičů prostě, tak už si to dej dolů. Ne, já prostě nechci, aby mi v rodině někdo umřel. Ano. Tečka. Jo. Takže se stáváte se svědky určitých chování. Deformace. Mám i několik známých, se kterými jsem komunikovala během psychopandemie, kdy teda to byli lidi, kteří žijou většinou sami a nebo mají rodiny, které je vyloženě terorizovali a nechtěli je prostě vůbec spustit do rodinného kruhu, ano, bez očkování. Takže tyhle ty lidi prostě byly opravdu zralí na psychiatra, takže ještě se mi ozývají, jo, a furt se ptají, no a jestli náhodou nevím, třeba jestli nemám informace, jestli to znova nezačne. A kamže ty roušky nemusí nosit, jo, oni furt s tím terorem, furt ty roušky v kapse, jako kdyby náhodou, jako aby hlavně na ně nebylo upozorněno, že mají teda aspoň tu roušku, když nemají to očkování, který si nechtěli dát, jo, tak aby jako nebylo vidět, že oni jsou prostě proti, protože jinak prostě s nima nikdo nemluví a tak dále, takže furt jako tady ještě stále je tady převaha ještě některých těch jakoby symptomů prostě toho strachu z budoucnosti a hlavně z podzimu. Ano, oni straší čímkoliv, ale tady u nás samozřejmě taky jsem se dneska dočetla, že prostě se mohou zase ty pandemie opakovat, jo, že pořád si to berou lidé, navíc kteří na tom vydělali velké peníze, tak budou asi zřejmě tiše doufat, že by opět začalo od někud kapat, že by se zase mohli na nějaký ten cecík napojit a zase by z toho tekly pěkný peníze. Takže tady u nás je to v podstatě taky. Ale já musím říct, že ono tak trošku je to kontraproduktivní, protože kdyby hypoteticky se přišla nějaká pandemie, tak spousta lidí by nemohlo chodit do práce a nevydělávalo by na ty naše krásné mezinárodní akce. A jak by potom dopadl náš rozpočet? Tuhle jsem se dočetl, vážení přátelé, na Seznamu, že v Rusku se teda bude zavádět pracovní sobota, tak jako všichni se tam tak hihihi. A já jsem si říkal, no tak když se to tady objeví v Rusku, tak to možná potom přijde i do Evropy a budete makat 7 dnů v týdnu, abyste prostě tohleto všechno oživili, protože vy přece makáte pro ty naše hodnoty. Vy nechcete tu naši mravní bídu.
Ale Martine, pozor, jako já jsem se dočetla, že lidé zlenivěli po té pandemii, po tom covidu, že si zvykli, že jsou doma a že vlastně nemusí pořádně pracovat. Takže za tu bídu, kterou tady my máme, nenese zodpovědnost vláda, jo, jakým směrem prostě určuje, jak rozhazuje peníze, ale mohou za to lidé, kteří málo pracují. No tak potom v tom případě se podívejme na sluníčkáře, na Seznam zprávách, kteří si tam v pracovní době i mrvére vypisujou, takže bych byl proto, aby firmy prostě jim zakázaly přístup na tenhle ten server, aby konečně ty kola naši... To je práce neziskovkářů. No jo, no tak to bude potom problém. No tak to se potom budou flákat, protože my máme prostě makat a zpívat si za Fialu, za Jurečku a tak dále. No, tak... Ano, je to tak. Jak vidíš, Moniko, a ty to víš, protože se de facto tady vyskytuješ taky, tak situace tady není žádná radostná. My se to vždycky vystřídáme, jednou je to v Itálii, to stojí úplně za... A pak to je stejná situace zase tady. No, nevím, jestli se někde sejdeme, že budeme všichni buď to úplně otrávený nebo nadšený. Je to tak, my si to opravdu střídáme, někdy lepší tady, někdy lepší tam. Co se týče vlády, že jo, tak ta byla před rokem 2018 i se všema všemejma chybama lepší v Česku. Teď máme lepší i vládu tady, když to budu srovnat teda s tou pětikolkou, nicméně se všema chybama, které tam jsou samozřejmě, že jo, i u nás. Ale jako furt se to nějakým způsobem začíná jakoby hrnout dle stejných notiček, akorát, že někde skáčou na ten špek dřív, že jo, ty masa, protože oni si musí vlastně právě přizpůsobit ty masa, aby nějakým způsobem naučit je vyšlechtit je jakoby, aby teda šli tím směrem, že jo, tak samozřejmě v každém státě je proto jiné podhoubí, že jo, tady v Itálii to chytli přes tu práci, protože obrovská nezaměstnanost, že jo, vždycky velký procenta nezaměstnanosti tady v Itálii, takže jakmile prostě ti vezmou práci, no tak jako jdeš prostě, protože jinak by byl konec celý rodiny, všeho, když už jako prostě se nedokázali všichni postavit, že no tak když se postaví jedinec, no tak toho samozřejmě všichni převálcují. Takže to je právě ten průser, že ty masa lidí se prostě jakoby nedokážou sjednotit na tom jednotlivém jakoby odporu. A v České republice samozřejmě tam zase jako si to takhle úplně dovolit nemohli, protože ještě furt jako tady nějakým způsobem, když někdo něco chtěl dělat, tak jako tu práci, když chtěl, tak si našel. Třeba ne hned jako dobře zaplacenou, že jo, záleží samozřejmě na oblastech taky, že jo, jako co si budeme povídat, jo, jako to je jasný, ale nebylo to tak strašný, tak jako tady v Itálii, ale zase to berou prostě přes jiný sféry. Oni jakoby testují ty slabiny každého státu, že jo, tak jako testovali vlastně s tím covidem slabiny vlastně toho těla, toho člověka, že jo, který nebyl třeba nějakým způsobem vůbec jakoby ošetřován, tak no jasně, potom... že se prohřešili, protože zdravotnictví selhalo, léčilo v uvozovkách covid a nic ostatního, takže to dojíždí teďka, nehledě na to, že ti očkovaní, jak já to vidím, tak opravdu je to handicap být očkován, protože nevíte, jestli co jste dostali, jestli to byla skutečně vakcína, anebo jestli to bylo placebo, to bylo tak namíchané, aby ti, co dostanou placebo a byli vakcinovaní, tak aby mohli říct, no vidíte, nám to nic nedělá. Jo, my jsme úplně v pořádku. Jako co si vymýšlíte, teď my jsme to dostali taky. No a ti, kteří dostanou skutečně teda to sérum s tím spike proteinem, tak
tak ti bohužel teda odcházejí. Já vidím, že lidé umírají tady kolem mě, tak a je to očkování v tom hraje roli, ne, že nehraje. A ty následky, které lidi si nesou, tak těch je spousta. A zase, podíváte se na zprávy, nic tam takového si nepřečtete. Přečtete si tam ty nesmysly, který nikoho ne... Ten blesk nebo prostě ten bulvár, jo, tím nás krmějí zpravodajství nějakých ty servery. Bulvárem, tím prostě vopíjejí. To bude u vás samozřejmě taky, ale jsou i solidní noviny, těch je minimum, že... A tady ještě navíc, nevím, jestli teda zvednou DPHčko, jestli si to lobby protlače, tak tisk, který je na úbytě, by měl platit, by se z něj měl platit ještě větší DPH, to znamená zdražení. Takže uvidíme, jako navíc lidé nevěří už novinářům, protože selhávají, jako takový ti psi demokracie, kteří by měli demokracii hlídat, tak ty už jsou dávno uplacení, mají hypotéky, potřebují si udržet životní standard a tak dále. Takže ti píší ne o tom, co skutečně se děje, ale píší to, co si přeje jejich zaměstnavatel, aby psali. Tak a o tom to tady je. Ano, jednoho takového novináře jsem ho znal osobně a taky spisuje a taky říkal, že má tu hypotéku a že musí tohleto. A k tomu sjednocení jsem chtěla říct, podívej se, tady pětikoalice se sjednotila, protože peníze, tam bylo jasný, prostě koryto a peníze, tam lidé se spojí společně, jdou za korytem, ale když se jedná o vlastence, když se jedná o skutečné hodnoty a tak dále, tak tam lidé selhávají, nechávají se unést nějakými pocity, že ti někdo je sympatický, někdo ti není sympatický, i když říká prostě to, co teda jako jo, co a nemáš proti němu nic, že by prostě nějak třeba zklamal nebo pochybil, co se týká jeho volebního programu. A teď mluvím třeba o SPD. SPD neuhnulo nikdy ze svého volebního programu a přesto mám pocit, že lidem nestačí, že Tomio a poslanci, že se ve sněmovně perou za lidi. To jim nestačí. Oni chtějí, já nevím, co chtějí. Oni chtějí prostě, aby jim někdo mazal med kolem huby a říkat, to je ten správný, který nás vyvede tady z toho marazmu, jo, a je to jenom otázka pár týdnů, kdy zjistí, že teda to není ten svatý a že vlastně hledají zase dalšího spasitele. Jo, takže lidé se nikdy, co se týká vlastenectví, nespojí, pakliže nebudou mít k tomu ještě i jiné další morální důvody, a teď já mluvím i třeba o Bohu. Protože je to tak, odpad od Boha znamená i to, že lidé se vrhají, včera jsme o tom mluvili v pořadu s biskupem Timotejem Metodějem, že se vrhají na okultismus, na ezoteriku a tak dále. Myslí si, že jim to pomůže, když budou na sobě pracovat, houby jim to pomůže. Oni mají jenom ten pocit, ten moment, kdy jsou v tom stádu a jakmile jsou pak doma, tak jsou stejně zoufalí jako předtím, protože jim to žádnou sílu. Já jenom chci říct, že já jsem měl možnost zažít takové několik těch okultně naladěných lidí. A když jsem se s nima bavil, chtěl jsem se bavit o normálních věcech, tak jsem zjistil, že vlastně nikdo vlastně se o nikoho nezajímá, baví se tam o nějakých věcech mezi nebem a zemí a prostě je tam vládne tam vlastně ta lhostejnost. Sice všichni mají tu plné ústa toho, že člověk člověku nemá být vlkem a takový ty věci, ale potom, když přijde na lámání chleba, tak se najednou dozvíme, tam ve svobodných buňkách, že to je vlastně jenom pro lidi do 60 let a pak, že už je to potom víc, tak už vlastně to nikoho nezajímá, protože vlastně pro ně program není, že jo? To je jenom tak jako pro ty zemědělce. Já bych chtěla říct, že to je takový úpadek, že vlastně lidé opravdu se vracejí do pohanství a mně to přijde, že vy tam máte zkušenost s pohany, kteří přišli z Afriky, protože to jsou pohané, jo?
jak, co praktikují, jaké praktiky tam dělají. Je to vůdu, je to přesně to, o čem teď já jsem mluvila, kam vlastně ti mladí lidé nebo prostě určité skupiny lidí, kam vlastně spadnou. Je to do stejné kategorie, jako jsou vlastně ti nově příchozí z Afriky, kteří se bojí duchů, těmi se vlastně ovládají, už jsme o tom minule mluvili, ano. Ale tady je úplně ta podobnost. Jako to je potřeba si uvědomit. To není žádná vyspělá kultura nebo duchovně vyspělá. My jsme ji tady měli, ale bohužel už ji mít nebudeme. Už prostě to vzdělání a řekla bych historie a taková kultura. My jsme byli kulturní národ. No kde je ten kulturní národ? Teď skutečně sklouzáváme do toho pohanství ne nepodobného právě té kultuře Afriky třeba. Ano. Máš pravdu, opravdu musím říct, že třeba tady u nás, jak si právě řekla, že my tady máme hodně těch připluvších většinou, že jo, nelegálně, tak ale tady je to vidět na těch jejich dětech, na té první i druhé generaci dokonce, jo. Ano. Který se chovají úplně jinak. Strhávají samozřejmě ty slabší, takový slabší, že jo, členy i italských jako nějakých skupinek. Ano. A my tady máme obrovský problémy s baby gangama. A ty se opravdu nezastaví před ničem, jo. To je znásilňování, protože baby gang je to až do 18 let, že jo, než je, jo, takže ty 16, 17, 15 letý prostě to jako osahávání prostředstvích hromadně i na znásilňování, ale třeba i jakoby okrádávání lidí nebo dovolávání si prostě na staré lidi, jo, plivání po lidech a nebo prostě třeba jenom tak ze srandy jí rozmlácení třeba, já nevím, těch zahrádek, že jo, u kaváren a tak dále. Ano, výtržnictví. O výtržnictví. Jako to je opravdu šílený problém Itálie. Ano. A je to už několik let a nezdá se, že by se to dalo nějakým způsobem normálně jakoby potřít. Protože k tomu nebyly samozřejmě nějakým způsobem, jak oni říkají, nástroje, ale tak jako uvidíme teď v této legislativě nové, tak tam jako je spousta návrhů a má se to teda nějakým způsobem dalším řešit, jako právě ta odpovědnost, ta justiční odpovědnost, že jo, ta nebyla, protože tady každý prostě z těch, ale nejenom teda z těch baby gangů, ale vůbec je hodně, jako tady je prokázaná ta cizinecká kriminalita mnohem vyšší procentuálně vůči jako italskému národu opravdu markantně vyšší, jo. Prostě to jsou věci, které si prostě sebou nebo nevím, prostě způsoby života, před kterým oni utíkají, ale oni si to nesou sebou. A tady nám to ne jako, že by se chtěli spíš jakoby asimilovat moc, jakoby přizpůsobovat tady. To oni spíš jakoby se zavírají právě do těch skupin, do těch čtvrtí, do těch různých no-go zón třeba, nebo zón, a kde oni si dále pěstují v tom našem světě ty jejich způsoby, ano, které potom oni se kultury. Jakoby, no a jejich, a jak roste procento, tak nám jich samozřejmě se snaží jakoby nějakým způsobem vnutit. Ano. Jo? To vidíme třeba ve školách, kdy teda hromadně prostě protestují muslimové, že nechtějí, aby se ve školách vydávala jídla s vepřovým masem a tak dále. Jo. Teď jsem řekla první věc, která mě napadla. Vánocemi a tak dále. Moniko,
My jsme se dostali vlastně na takovéto téma migrace, které je velmi obsáhlé. Dáme si teďka 15 minut přestávku a pak budeme pokračovat, protože já jsem se tě chtěla zeptat, jak to vypadá v současné době, ano. Je hezké počasí, tady teda vůbec neprší možná, takže nevím v Itálii, jestli jsou nějaké bouře nebo bouřky a to nám všechno řekneš, za 15 minut se vrátíme a budeme pokračovat. Dobře. Povídáme si o tom. Tak jo, takže... No, vážení přátelé, za 4 hodiny jsme tady zpátky. Martin vám pustí nějaké pěkné písničky. Martine, co máš připraveného? No, uvidíte. Tak jo, uslyšíte. Jsme tady zpátky. Felix Slováček nám zahrál Tornero a Monika je doufám na drátě. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším, jsem zde. Tak, italská písnička, podání Felixe Slováčka, kromě jiného. Takže nás opět navnadili krásně na současný, pěkný letní čas a v Itálii začíná dovolená, nebo už tam budou určitě hodně turisté přijíždět, protože, co já vím, tak už se dá i pomalu koupat v moři. No, tak to moře je velké lákadlo, zvláště pro nás suchozemce. A také po tom moři přijíždějí nebo připlouvají migranti. Jak to vypadá u vás s počasím, Moniko, to jsem zmínila před přestávkou, a zároveň tedy s migrací, jaká jsou čísla? Minula ta čísla byla šílená. A dokonce si vzpomínám, že svého času, myslím, je to 1-2 roky, že jsme se dohadovali, jaké bude finální číslo na konci roku. A teď to, co se říkala, vlastně už bylo převýšení toho konečného čísla v tom roce 2000, myslím, 21. Takže jak to vypadá? No, tak počasí je tady úžasný teď v tuhle chvíli. Já to jsem se teda dívala na nějaké předpovědi, tak by tady měl snad příštím týdnu nějak pršet. Ale úplně jako jak dlouho, kolik a tak, to jsem nestudovala. Viděla jsem tam ty obrázky, jo, s těma mrakama a kapkama. Nicméně teď je tady fakt teplo a turistů je hodně, bych řekla. Ano. Takže to si měla pravdu. A co se týče těch čísel, ano. Když si to vezmeme úplně přesně zase, mluvíme tady samozřejmě o číslech těch nelegálních migrantů, který přijíždí přes moře, to jsou pouze čísla přes moře, ano. Tak od 1. ledna do vlastně včerejšího rána, dnešek tam není započtený, protože oni to nevydávají v sobotu a v neděli a ve svátcích, tu statistiku, takže ke včerejšímu ránu bylo za toto období v tomto roce 50 405, což je naprosto šílený, jelikož mluvili jsme o tom hodně v tom roce 2021, jak si správně vzpomněla, a tam za toto stejné období jich bylo 14 929, a minulý rok v roce 2022 za to stejné období jich bylo 19 692. Takže tady je to pomalu trojnásobek. Moniko, že to finální číslo, o kterém jsem mluvila tehdy, bylo asi nějakých 64 nebo 65 tisíc. To bylo teda za celý rok. A trefila jsi se, ano. No, já bych jenom k tomu dodal, že kdyby u vás vládla pětikoalice, tak by to nebylo 50 tisíc, tak by to bylo třeba 100 tisíc, protože my jsme rádi rekordmani, že jo, akorát máme to menší území, no. Ano, bohužel nemáme moře, Moniko, víš? Jasně, no. Jinak kam byste se za námi hrabali? kam bychom se hrabali na aktivitu sluníčkářskou pětikolky, přesně tak. Ano. No, jako ty statistiky jsou opravdu šílený, když se na to člověk dívá v těch grafech, protože tam je to tak evidentně vidět, kde je to rozlišený těma barvama. Když tady vidíte třeba za měsíc
za měsíc duben například, co připlulo, nebo kolik jich připlulo tento rok, tak to jich připlulo za ten jeden měsíc, jenom 14 507. A minulý rok to bylo 3929 a ten předminulý za to stejný období v tom měsíci 1583, takže tam je to prostě několikanásobně vyšší, že jo, ten poměr jako celkem opravdu šílený. No nicméně uvidíme, jaké číslo na nás vypadne v pondělí, protože dřív se to nedovíme, ale jako určitě to nebude zas tak nějak úplně malý číslo, protože já už jsem tady jakoby sledovala trošku včera a dopoledne, dneska odpoledne taky jsem se na to podívala, protože jsem věděla, že o tom určitě budeme vědět. Tak teď on například do přístavu Ortona, to je v Abruzzu, ta neziskovková loď německá CA je přivezla 49 migrantů, že jo? Tak tady jako se aplikovalo takový to nařízení, kdy teda jako se smí na, jakoby nabrat jenom jednou a pak je posílají prostě hodně daleko, aby se jim to prodražilo, aby se prostě jakoby na tom nedalo tolik vydělávat a aby se trošku snažili je nějakým způsobem od toho, od těch velkých výdělků prostě odtrhnout, takže ta loď musela vlastně plout až okolo celého toho podpatku nahoru, až do poloviny Jadranu, protože to je ale to je hezký, Moniko. Peskárou. Moniko, ale počkej, pokud vím, tak v programu George Meloni bylo i jaksi zastavení, nebo migrace byla jedním z témat, protože to o tom velmi vehementně ohnivě mluvila v parlamentu. To se určitě všichni pamatujeme, jak odsuzovala prostě to, že tady ta situace není řešena. A teďka, když je u moci jako premiérka, tak jak je možné, že ty počty se ještě zvýšily? Mm-hmm. A co dělá proti tomu? No tak jako co dělá, je tady právě tato vyhláška, kdy teda se jim určí se jim nějaký přístav, třeba daleko, a neměli by, nebo nesmí, nevím, jak se to v praxi jakoby dá teda dodržet, když si vypnou třeba, že jo, ten satelit, nicméně mohou teda, když už tam jsou, naložit jenom jednou a s tím prostě obět třeba celou Itálii, vyložit to někde vzadu. No ale přesně si řekla, a to je to, co lidi míchá úplně neskutečně, mimo teda ty její zahraniční politiky, tak tohle to je další taková ta slabinka, která, na kterou jsou naštvaný už i ty její voliči vlastně a prakticky všichni ty, kteří jí dali ten jakoby protestní hlas, protože sama si řekla velice barvitě, křičela ze všech možných pódií, že prostě okamžitě zastaví nelegální migraci a hlavně ty blokády, lidi mají furt v hlavě ty lodní blokády, jo, jako který ona jakoby slibovala, který samozřejmě jsou úplně nemožnost, jo, to jsme všichni věděli, že lodní blokádu nemůžeš jakoby dát, tamhle udělat lodní blokády, že ona, jako to prostě nejde. Je to v tom pravém slova smyslu populistický jakoby slib, jo, v tomhle případě, v tom bývalým nebo v tom originálním slova smyslu teda. Takže lidi jako prostě furt tady už jakoby šťouchají do toho a furt, a kde jsou ty blokády a takový, ale to se prostě nedá v žádném případě udělat, protože za prvé to se většinou dělá teda například během války, že jo, když je, a nebo prostě kdyby ona se třeba domluvila s nějakou tou třeba africkou zemí, řeknu, plácnu třeba Líbii, že jo, přesně, a bude tam někde prostě jakoby křižovat s těma loděma,
no tak to všechno, který se jí prostě v té lodi dostane, ona by teda měla jakoby nabrat, má mít stejně tu povinnost si vzít na svoji palubu, že jo. Jestliže teda Líbě řekne, ne, jako my si to krásně tady vezmeme tohle, no tak ale to si myslím, jako, že nehrozí, že jo, takže stejně by jako, kdo, tak jak se to děje, kdokoliv prostě, ke komu oni se jakoby dostanou, tak všichni je musí vzít na palubu a odvíst je domů, jo. Teď prostě. Chápu, proč se jí líbil náš premiér Fiala, ta ho hodnotila, že jako, jako je dobré, že by chtěla být jako on, tak v těch slibech no. bych řekla, že skutečně je mu hodně blízko, že taky, jako on vždycky má ty hesla takové různé, to tak ono... Nenecháme nikoho padnout. Ano, a podobně. Jo, takže tady v tom skutečně dosáhla toho svého přání, že se mu chce vyrovnat. No. A na rozdíl od ní, teda jediný, který opravdu zamezil vyloženě tomu ty nelegální migraci, což je samozřejmě Matteo Salvini, který dodnes nese následky a chodí k soudu v Palermu, že jo, teď tenhle měsíc znova, že jo, má to prakticky skoro každý měsíc. Ale ten to má na doživotí ty soudy. No, a to je furt s Open Arms, neziskovkářskou španělskou lodí, no, úplně šílený, ano. Jako obrovská mediální podpora neziskovkářů, že jo. A teď se do toho samozřejmě zapletly americké hvězdy, že jo, z filmového plátna, jo. Ano. Takže tak jako neziskovkáři dosáhli toho, čeho chtěli, že jo. To, že prostě Salvini už nemůže být ministrem vnitra, když má tyhle soudy. Soudy a toho, že se, kde se vzal, tu se vzal, že objevili se další prostě různý filantropové a dostali další loď novou, že jo, a tak dále, jo, jako o to jde. No, oni by takže... ti filantropové si, když už teda také pomáhají, tak by si měli i ty chudáky, migranty taky k sobě vzít, když mají tolik peněz, tak by se o ně mohli postarat. Je, že? Ano. Jo, a živit je a nechat se teda kulturně obohacovat. Přesně tak. Jo, tak když už, tak už ne. Ano, přesně. Takže... Ale pak, když ta neziskovkářská loď je německá, tak by měla ty migranty, když už se neveme žádný filantrop, tak by je měla vozit do Německa. No, takže no, tady tak máme... Jako tady řešení přeci ano, je. Přesně, naprosto. No a nicméně, takže tady prostě nám to zase vyklopili. Tady 49 migrantů, včetně 10 nezletilých bez doprovodu. Jo. Teď to uvidíme v příštích měsících, kdo je z nich nezletilej. Ano. Neviděla jsem fotky, takže neumím posoudit, ale většinou tam jsou prej nějaký 16-letý, kterým je pak nějakých 25 většinou. Jasně, nebo 30-letý, 16-letý. No, přesně tak. No a ty teď teda přistáli opravdu před, já nevím, 20 minutama maximálně, možná 30, protože na to jsem se podívala těsně předtím, než jsme začali mluvit. A tam je vlastně 8 Egypťanů, 5 Eritrejců, 1 Etiopian, 1 z Ghany, 1 ze Somálska, 1 ze Súdánu. Jo. Takže tady máme, to jsou prostě ty původy. No samozřejmě pak tady máme jo, a oni udělali další záchranu, takže dalších 32 a to byli Bengálci, takže to je taky pěkný, takže to máme navíc. No a hurá, že jo. No a teďkon tady samozřejmě se řeší další věc. Teď tady nám vyklopili na Lampeduze taky lidi a to je zase další neziskovka, ta se jmenuje Mare Go. A ta dostala teda pokutu, protože to měla ty lidi, který vylovila u Lampedusy, tak je měla odvízt do Trapany, ale oni je neodvezli do Trapany, což je o kousek dál, ale vylodili je přímo na Lampeduze, jo. Takže tu loď zablokovali a pokutovali, no a je tam 49 migrantů teda a ale včera došlo k 10 vyloděním, jo.
tam na ty Lampedusy, takže tam jako je 355 lidí jenom za včerejšek. Jasně. Takže to je další věc. No a nicméně teda jenom bych chtěla, to jsem si tady poznamenala, co řekli neziskovkáři, jo, protože teď vlastně ta Marigo, tak zase německá loď, jo, ne, německý neziskovkáři, tak budou 20 dní prostě, tam jim bude zadržená loď a ta tu pokutu musí zaplatit. No a oni řekli, že porušili dekret Melony, jako ano. To jsem vysvětlila předtím, že jo, co to znamená. A ty řekli, porušili jsme Melonin dekret postfašistické vlády. Meloniny postfašistické vlády, řekli, jo. To je napsané v novinách, jo, přímo. V tisku, jo. Agrigento News, jo. Takže jako z 2. ledna, že jo, 2. ledna to, no, což je další nástroj, jak nechat lidi, kteří emigrují, utopit se a zabránit jim, těm, kteří jsou solidární, aby zasáhli, jo. Takže oni dostali prostě tamhle určený přístav a který není od té Lampeduzy ani úplně zas tak moc daleko, na rozdíl teda tam, kam jela ta další německá neziskovkářská loď a oni tady budou mluvit, že, jako, že by se měli jako utopit a tak dále. No, no, nicméně, to jsou blbosti. Naopak těch utopených lidí a těch mrtvejch lidí je právě vždycky čím dál tím víc. Čím víc se ty neziskovkářské lodě ukazujou na tom Středozemním moři, čím víc tam křižujou, tak tím víc se podporuje ten nelegální obchod s lidským masem, tím víc ty pašeráci lidí strkají ty různé lodičky, takový jo, nějaký takhle. Prostě kocápky na to moře, protože oni přesně vědí, kde jsou, jo, ty neziskovkáři, tam ta komunikace spojení. Je. Takže oni tam prostě přijedou, zapnou, že jo, ten transponder, oni tam prostě je tam přitáhnou mnoho těch člunů nafukovacích, nemá ani motor a jsou přitaženi jakoby tou jednou lodí nebo tím jedním člunem, který je tam potom nechá, že jo, a řekne, hele, ty už o vás vědí, tak si pro vás přijedou, ale někdy se to taky nepovede. Ano, že je jo? To pěkně organizované prostě všechno. Je to naprosto všechno organizované, je to organizované i přes sociální sítě, naprosto šílený biznis. Ale víš, co mě překvapuje, že tady v tom směru, vlastně to trvá už malou kolik, 10 let, že jo, 10 let už je to takhle jako kritické, ano. A Evropská unie v tomhle tom neudělala vůbec nic, jo, tu zajímají akorát daně, které by mohly vybírat za naprosté nesmysly, uhlíkové daně a podobně, ale otázka migrace, ta je nějak míjí. To možná ze začátku ještě zarezonovalo, ale pak zjistili, že i takové ty různé, proto jsem mluvila o úplacích, protože to není samo sebou, aby si mohli tady ti piráti, doslova jsou to piráti, aby si mohli, novodobí piráti jsou to, který vlastně tady na tom bohatnou, jako vždycky piráti bohatnou, ano. To si všimněme i tady u nás bohatnou, jo, jenom odbočím, Bartoš 4 auta osobní, ano. S řidičema, chudák, to, jako to jsou prostě piráti. Takže ta Evropská unie tuto de facto nebolí. A ono se to nějak vyřeší, ono se to nějak, oni vlastně i to Německo, že jo, je absorbuje a Anglie taky absorbuje, a co by je teda Itálie neabsorbovala, vždyť tak konec oni stejně někam zdrhnou a čert ví, prostě se tady toulají po Evropě a spousta jich samozřejmě páchá trestnou činnost, to v té Itálii je přímo do nebe volající, protože tak já, co vím, tak lidé opravdu
už jsou tak i apatičtí, protože když se podívají do novin nebo na zprávy, tak to je plné zločinu. A samozřejmě, když to máte každý den, tak už vlastně to tak jako berete za normu a už vlastně se stáváte takovým chladným, de facto cynickým, protože už vás, to by vás snad i porazilo, kdybyste si všechny ty zprávy brali k srdíčku a jako chtěli něco řešit, anebo by vás to takhle ničilo. Jo. Takže takhle to dopadlo, že vlastně násilí se stává v Itálii normou. Zatímco paní premiérka, to by mě zajímalo, jestli v tom Kišiněvě, že jo, Moldavie, tam je myslím Kišiněv, tak jestli se tam zase volíbala ze Zelenským. No, teď se řeší Ukrajina, teď na to není čas, ale já jsem viděl, teď aby jsme neřekli, vy nesledujete vůbec mě, já jsem viděl na Prima Zoom dokument, který teda byl poměrně sice sluníčkový, ale bavili se tam o migraci, tentokrát do Španělska a tak dále. A byl tam konkrétní případ. A byl tam konkrétní případ, že oni vlastně tam přivezou ty migranty a teďka vlastně oni tam někde přežívají v nějakém prostě bordelu, páchají tam trestnou činnost, ale de facto... Strašný je to. De facto pak tam jeden z těch rozumnějších migrantů říkal, že já jsem sem vůbec vezl, tady není žádná práce, tady není nic, takže je to, oni jenom... tam otročej, de facto to jsou námezní dělníci, kteří dělají ty nejhorší práce, které nechce nikdo dělat, většinou jsou sezónní, tak nárazově žijí v jak nejubožejší bezdomovci, ještě za to teda platí, takže ano, tady ten migrant říkal, že vzkazoval těm, kteří chtějí opustit Afriku, tak aby to nedělali, že teda žádný štěstí v té Evropě na ně nečeká. A já doufám, protože ta Afrika, já už o tom mluvím nějakou dobu, že Afrika se obrozuje, Afrika si uvědomuje, že je stále navázaná na ty státy, které je kolonizovaly, které je kolonizují a neumějí konec konců do budoucna dělat nic jiného, než je kolonizovat. Takže si to uvědomují a vždycky je tam garnitura těch neuplacených politiků v těch jednotlivých zemí, který to myslí teda s tím svým národem a s tou svojí zemí dobře. A bohužel teda mladí muži, kteří by tam mohli být co platní, tak utíkají do Evropy, kde se nic kloudného nenaučí. Krást a vůbec, jo, měla otročit, takhle to vypadá v reálu. Já jenom tady zmiňuji, že oni vždycky se ty neziskovky prsejí, že tam je dovezou, na chvilku tam je ubytou a pak oni se diví, že samozřejmě tam jsou ty různý etnika, že, takže oni dělají bordel, ty migranti, nejsou schopní to zvládat a nehledě na to v Evropě je taky problém, že je nedostatek pracovních míst, takže když se někoho přitáhneme, no, tak samozřejmě pro něj práce nebude kolikrát, jo, nebude mít ani na to vzdělání, takže jako... Moniko, já se zeptám, já mám takový pohled na to. Nemyslíš si, že vlastně tady jde i o to odlidnit částečně Afriku s tím, že zmizí, odejdou, odcházejí teda vlastně pracovní síly a ta Afrika by se měla vylidňovat, aby tam nemohly vznikat nějaké armády a tak dále, které by si třeba vybojovaly, protože víme, že v Africe je spousta korporací, které tam těží diamanty, těží tam jejich poklady, které ty jednotlivé země mají, protože jsou to bohaté země a tady ty korporace si tam prostě na tom vydělávají obrovské peníze. Otročí tam děti, otročí tam lidé, ale i děti. A na jedné straně tady jako se zakazuje dětská práce a tak dále, takové Nestlé, které naslibovalo, že tam postaví školy, což taky byl dokument, tak nakonec zjistíte, že na jejich plantážích pracují ukradené děti, že tam otročí. Takže takhle vypadá ta Afrika a já doufám, že se probudí a že bude
ne soběstačná, ale že bude, že najde tu svoji identitu a bude si dělat svobodnou politiku. Tady vlastně tato invaze, já to budu tak prostě nazývat, že to organizované, ano. Tak tady jako já jsem viděla nebo slyšela, nějakým způsobem jsem to nějak dávala dokupy, ty různé i řeči a články, a je tady cílem taková ta jakoby potlačení toho IQ nás vlastně tady, ano. Protože aby jsme se my tady nějak moc neozývali, a je to pod takovým tím jakoby trendem, že se nám nerodí děti a že potřebujeme prostě na důchody, že jo, takže nemá prostě na nás kdo pracovat, takže musíme tu demografickou stránku nějakým způsobem vyrovnat. A je tady strašně velká z těch různých progresivistických stran a tak dále tlačená taková ta teorie, jakoby oni tomu tady říkají, jak bych to řekla, taky to křížení, že jo, aby jsme se prostě jako smíchali, tím pádem, aby jsme se míchali a aby jsme prostě opravdu tím pádem jako teda trošku padli intelektuálně nějakým způsobem o nějakou tu úroveň dolů. Za druhé je to pro vyvolání sociálních nepokojů a válku chudých vlastně, když se to tak dá říct, a tím pádem potom nastane doba, kdy jako každý bude rád za cokoliv a bude držet hubu a krok a budeme vlastně všichni ti novodobí otroci. Jo, takže... No, to, že Italové mají málo dětí, tak to už se, co já vím, tak v Itálii zhruba 30 let, možná ještě 40 let, že teda se to tam říká, že by měli mít Italové víc dětí a že teda demografickou křivku musí zachraňovat právě migranti ze zemí. De facto to byly v té době také ekonomičtí emigranti, protože se... co já vím, v té době ani tak moc válčilo se vždycky, ale nebylo to takové rozkopané, takové rozjitřené, takové zničené, ta severní Afrika a i Asie, malá Asie, Blízký východ, to, co se tam dělo vlastně po roce 2001 po pádu dvojíček, tak vlastně to vyvolalo celou takovouhle reakci. Ale k té demografii v Itálii, tak tam skutečně jako tohle to už se říká 40 dlouho. Let, minimálně ano. 40 let, tak jako já to vnímám od té doby, co jsem tam vlastně začala jezdit, nebo co vlastně tam mám příbuzenstvo. Mm-hmm. Takže takhle. A oni měli vždycky přednost. Jo. Oni tím, že byli sociálně slabí, ti nově příchozí, tak vlastně dostávali sociální byty, které v Itálii existují a jejich tam je to mnohem víc rozšířené, než tady u nás, kdy skutečně těch sociálních bytů pro sociálně slabší bylo postaveno. Tam jsou celé domy postavené právě pro lidé, kteří jsou v horší situaci sociální. Takže tam jsou i zvýhodněné nájmy a mimochodem teda jsou to domy velice krásné, jo, vevnitř obložené mramorem, to vůbec jako nejsou nějaký ubytovny, no to, ale i tak prostě jako pro své občany tedy ty města, většinou to byly města, tedy ty byty nechali postavit. Takže takhle. A přednostně byly přidělovány právě těm nově příchozím, protože v těch bodech, které splňovali, byly na tom lépe, než rodilí Italové. A vždycky to tak je, ještě až do dneška, že jo? Protože oni opravdu jako, hlavně, že mají hodně těch dětí, že jo? No tady jako ten italský problém je jaký tady, že jo? Nejsou tady sociální jistoty a přece jenom prostě ty mladí, ty lidi prostě neudělají si dítě, když vědí, že nemají prostě na to. Jo, tady ne, prostě, kdyby tady byly ekonomické a sociální jistoty, tak jako já věřím tomu, že ty děti by byly.
Ale prostě tady to opravdu nefunguje jako z této stránky. Samozřejmě pak někdo taky to má, že jo, jako pod vlivem konzumní společnosti a tak dále, ale většinou, co slyším lidi, tak třeba by i chtěli mít víc než jedno dítě, ale sami skoro nevyjdou na konci měsíce, že jo, teď je to všechno strašně drahý, když to dítě jde do školy a tak dále, teď školky nejsou pomalu, že jo, jako či místa nejsou a tak, jo, takže nemůžou si dovolit, aby teda jeden dělal jenom a ne dva třeba, teď jsou tady rodiny, které kde dělá jenom jeden a ty jsou na tom celkem špatně, jako jestliže teda samozřejmě pan není zrovna nějaký lékař nebo inženýr, jo, ale s průměrným platem jako ta jedna rodina prakticky nevyžije. Nicméně ty problémy jako se samozřejmě papouškují, jako ta demografická stránka se všude jakoby předstírá jakoby taková omluvenka před tím, jako že my je potřebujeme. To se jakoby využívá toho samozřejmě a neřeší se vlastně ten původ, proč vlastně ty děti nejsou. A viděla jsem, že tato vláda nějaké ty programy zvýhodňující rodiny má, dokonce i jako co se týče daní, snižování daní a tak dále a do určitého prostě počtu nebo výše jako toho rodinného příjmu a další prostě věci. Takže tohle to je v pořádku, jako to vidím, že jako se zlepšilo. Nicméně to jsou furt jenom takové ty teoretické záležitosti, tak jako nám tady prostě furt mávají s nějakýma těma klimatickýma migrantama, klimatickýma změnama a lidma, který jsou prostě, jo, třeba, že tamhle někdo někoho napadl a že to jako prostě na něj působí klimatický vlivy, na jeho psychiku, jo, a tak dále, jo. Je to naprostý nesmysl, podívej se, tady se akorát na co víme to, že tady si, to je náboženství, novodobé náboženství, Green Deal, zelený úděl. A já se tomu musím smát, podívej. Není problém dovážet na Ukrajinu zbraně s ochuzeným uranem, protože to vlastně nevadí. Ano, následky při použití tady toho střeliva jsou známé, konkrétně i třeba právě v Srbsku, kde byly tyto zbraně použité, tak ano, to se zjistilo, co to udělalo, ale nemluví se o tom. A teď je další situace, že teda na Ukrajinu Velká Británie poslala tady ty rakety nebo to střelivo s tím ochuzeným uranem. No. A to, že by byla Ukrajina nebo Rusko zamořené radioaktivitou, tak to je úplně v pořádku. Když to pokrytectví šílený. My si budeme hrát na jedné straně na Green Deal, aby z toho Evropská unie mohla ždímat daně, to je ten důvod, ale klidně budeme zamořovat radioaktivitou území v Evropě, ovšem na východě, že jo. Jako, když je to proti Rusovi, tak je to v pořádku. Ano. Takže tady vidíme. A pak vidíme, si odtamtud budeme brát ještě zrní, že jo, a tak dále. Ano, a teď se podívej na Ukrajinu, která má obilí tady s tím kšeftaří a já vím, že bylo umožněno, aby Ukrajina vyvážela, že byla dohoda s Tureckem, že byl koridor, kudy mohla Ukrajina vyvážet svoje obilí, které už jen teda skončilo ne v chudých afrických zemích, kde hrozil hladomor, ale převážně ve Španělsku, kde se používá na výkrm prasat. No a my si budeme dovážet ze Španělska přece prasátka, maso, vždyť to jako té Evropská unie už, jo, to nevadí. No jasně. Jo, takže opět další ten řetězec prostě je nekonečnej. Ten potravní řetězec se dostane k nám tak jako tak. Jo. To jsou oleje a tak dále, ve kterých
řepných nebo slunečnicových olejích jsou herbicidy rozpuštěné, protože v tucích se právě tady ty chemikálie rozpouštějí nejsnadněji, tam jich je nejvíc. Takže to všechno vlastně to jako budeme dovážet z toho, z té Ukrajiny, protože my jsme velkorysí a my musíme pomáhat zemi, která trpí, takže budeme odebírat i tyto produkty potravinářské, které víme, že kdyby byly vypěstované v Evropské unii, no tak by neprošly testy, protože my tady máme jiné normy, než má Ukrajina. Ale my přece zavřeme oči a necháme to proudit hlavně do těch východních států, těm Slovanům, kteří se teď momentálně mezi sebou perou, tak proč bychom jim neudělali tu radost a ještě bychom jim nepomohli do hrobu tím, že budeme dovážet takovýhle sajrajty. A propos, ti, kteří o tom přece rozhodli, tak ti to přece jíst nebudou. Tak o co jde? My tady žádný rozvoj teďka dělat nebudeme. My teďka máme tu počítačovou válku na Ukrajině. A vůbec nad tím nepřemýšlejte, na takovýhle blbostma. Pěkně to žerte a nepřemýšlejte nad tím a věnujte se něčemu jinému. Třeba můžete měnit si pohlaví a můžete, důležitý je teďka, aby jsme teda všechno vrhli teda do té naší války, kterou jsme si adoptovali. No a jestli nějaký rozvoj nebo ne, no tak to je přece jenom pro ty bohatý a ty ostatní musí prostě trpět a musí prostě mít tu počítačovou hru na tu válku. Ale paradoxem je největším to, že státy, které se i tady prostě Polsko, Maďarsko a ještě další státy se vyhradily vůči dovozu z Ukrajiny a řekly, nás to poškozuje, to, že je to levný a tak dále, naši zemědělci neprodají, my jsme poškozený. Česká republika držela hubu. My přece vždycky držíme hubu. No a Evropská unie, komise rozhodla, že státy, které jsou poškozené tímto dovozem, že ten propad, že jim bude kompenzován. Ale Česká republika tím, že držela hubu, nedostane nic. Protože není poškozená. Šílený. No. Já opravdu šíl. A když vám nebude chutnat toxický obilí, tak si dejte brouky a... A to je další věc. Že? No a to je další. To už jsme tady probírali. Jedna s druhým prostě. Je to na nás, abychom ty věci nekupovali. Ano. Když jim zůstanou ve skladech a nikdo se toho nedotkne, tak prostě... Nikdo na tom neviděla. Tak to obchodník nebude kupovat. On prostě se snaží, že jo, teď je udělaná i reklama a tak dále, takže sleduje, kdo co bude kupovat. Musíme být konzervativní prostě a dávat si pozor, jo, co kupujeme. A opravdu v některých věcech nejít po těch slevách, protože tam, i když to je další kapitola slevy, ale přece jenom musíme a hlavně si vemte lupy a brýle a prohlídněte si ty malý písmenka, abyste zjistili zemi původu. Měla by tam být uvedena. Někdy je to problém, protože nemůžeme věřit. Jo? Protože zase ten obchodník nakoupí co nejlevněji, aby mohl co nejlevněji prodat. Je to tady tak nastavené. A jestliže teda si někdo chce, má to představení, že jako porazíme toho bubáka tím, že budeme jíst tu zdravé obilí z Ukrajiny, tak prosím, tak můžete všichni na vlastní, můžete to na kila, můžete dělat soutěže, kdo kolik z toho spapal, jak jste pomohli. No. Opravdu ty řetězce, které prostě tady pokrývají největší trh nebo část trhu, ten koláč z největšího průměru, tak oni mají různé strategie. Takže mlžej samozřejmě, chtějí prodat, to je jejich cíl a nějaký zdraví je nezajímá. Podívejte se, když byl covid, koho zajímalo, co bude, aby ti lidé náhodou nenesli následky. Kterého papaláše tohle zajímalo? Kdo to řekl? Dávejte si pozor, musíme počkat. Je to klinická studie. Musíme říct lidem, aby to věděl. Nikdo nic takového neřekl. Jo. Protože nenesou žádnou odpovědnost. A o tom to je.
No, tak jsem se teda na závěr našeho pořadu, Moniko, rozohnila. Protože ono je to moc, co člověk vlastně říká, vydržíme, nebo no, tak... jo, budeme, ten normální život musí zvítězit. Ale střádá se to v jedno. Prostě se to tam střádá. Ano, střádá se to. My to bereme úkorně, ale kdo za to může, že jsme nespokojeným? My lidi za to můžeme. No, svojí volbou. No tak jako to je jasný. Může za to vláda. A kdo jí dal mandát? Pamatujte si, že když jde o prachy, lidi se spojej. Když jde o vlastenectví, já vím, že tam máte to srdíčko, ale, no, ale to potřeba, nás nespasí. Je potřeba používat mozek taky, a ne jenom potřeba prostě... Potřeba si promyslet strategii. Vždycky říkám strategii. Dělají to řetězce a vidíte, vydělávají na tom. My musíme tu strategii mít taky. A já doufám, že rozum zvítězí. Ještě máme čas nějaký, než budou, pokud vůbec budou volby a pokud se jich dožijeme. Tak no to je o to, abyste to zase nikam nenaházeli, protože jako patnáctka půjdete volbám a spletete si to prostě z rande. Tak řeknete, zase to až spede, oni něco řekli, tak my to zase dáme nějaký pěti straně. Teď zase vystrčila zobák paní Vítová a dělá zase nějaký uskupení, aby zase sebrala nějaký donaty, že jo, nějakou tak, podporu. My jsme na konci vysílání, vážení posluchači, loučíme se s vámi, předáváme vysílání. Zdenkovi Chytrovi, mějte se moc fajn a ať se vám další pořad líbí. A brzy naslyšenou, Moniko, tobě děkuju moc krát. Naslyšenou. Naslyšenou.